Hledá se domov. Jednoho dne se narodil malý bílý hřebeček. Chvilku rostl s mámou, ale potom šli na pastviny a jeho mámu ulovili vlci. Zůstal sám, musel vyrůst. Až vyrostl, tak si musí někdy najít domov. A tohle bude jeho příběh. Kdyby jsem si mohl najít ten domov. Někde ve stínu. Někde, kde je hodně trávy. Na hezké trávy. Tady ne. Poběžím jinam. No. Co to je za trávu? Fuj, tak tady se asi neubydlím. Co tady? Tady je hlína. Tady taky ne. Vzadu. Dobrý. Tam je nějaký ohniště. Kouknu se tam. Tak tady ne. Tady někdo pálil asi špekáčky nebo něco. To jdu zase zpátky. To chutná docela dobře. Tady ale ne. Moc kamení, tady se jen tak neubedlím. Radši to obejdu. Tady to vypadá pěkně. Ale co voda? Mňam, výborná tráva. Tady, že by? To bylo hezký, ale ne. Kam by se mohl jít? Trochu se setmělo, snad nebude bouře. Půjdu sem. Tady to nevypadá špatně. Potok! Konečně i se vodopádkem. To je super. Ne. Tady jde. To je tak super. Konečně. A teď se napasu. Tady ty krásné trávy. Je výborná. Mňam. Tak, jdem zpátky. A teď by jsem si mohl udělat nějaký menší pelíšek. Tak.
Plest nějaký větší. Tady nic není. Tak, mohlo by to být třeba... Ne. Nějaký list. Ano, tenhle. Tak se má nějak... utrhnout. Mám jeden. Ne, nebude mi stačit jeden, aspoň pět. Hotovo. Tak. Dám si, nějak se to tam srovnám. A kde bychom tam mohli mít? Tak třeba tady. Srovnám si to tam pěkně. Tak. Takhle. Takhle. Jo, to je příjemný. Třeba ještě tohle. Utrhnu. Jako polštář nebo tak něco. Tak. Jo. Teď se mi na tom líbí. Napiju se. A chvilku budu odpočívat. Kolik je? Asi už bude víc. A zase jsem zaspal trochu. Budu se tady projít. A ještě mám hlad, tak se najím. Nic mi tady neschází. Jsem moc šťastný, že tady jsem. A teď si dáme hezky tryskovku. Tak, zkrát. 3, 2, na teď. Jo. A obrátit na spátek. Super. Tak. Už je večer. Tak já už půjdu spát. Vykoupu se. Na. Že by jsem se tam dal nějaké kytky. Jo. Utrhnu třeba tohle. Třeba no, to, třeba mi to přidá i vůni. Tuturu. Jo. To je super. A bahno. Tohle je zdravé. Teď rozprchuju. Tak a půjdu spát. Tak dobrou noc. No a to byl už konec. Snad se vám tohle video líbilo. Jestli jo, tak ohodnoťte video lajkem. Jestli ne, dejte dislike, ale nevadí. Snad se vám příští video snad bude líbit. A chtěla bych se ještě omluvit, že dlouho video nevycházelo, tak jsem natočila něco v přírodě. Takže ahoj u dalšího videa nebo mini
stromů v přírodě. Ahoj!